nahráváš. Do jednoho vagónku, jedeme vlákem, ten nejsilnější to potáhne. Máš co dělat? Začalo se tady těžit za účelem zpracování železní rudy, která se vozila vlastně do vysokých pecí, vypalování. No a během tohoto procesu bylo potřeba přidat nějaký zprostředkovaný materiál, což je zjednodušený materiál, který na sebe váží všechny nežádoucí prvky, jako je hlavně síra a podobně. A takovou vlastnost má právě tohoto vysokoprocentní vápenec, který se k tomu používal. A tím se tvořila ta vysokoprocentní ocel, která potom byla pevná, kvalitní a dala se používat prostě pro lepší účel. Člověci, kteří se nevrátili. Nahráváš to, jo? Nahrávej, jak se to pošlí. Nemáčko, jdeme do peko. Šužlové, koukej, to jdeš. Jo, díky, ty Vošku. Dobrý? Můžu? No tak počkej, že to sletí ještě. Dobrý. Děkuju. Tady je takové jako odstavné plátek pro starou techniku a známý, tak tady mají díl plánu nějakou dobu, ale to, aby jsme tady udělali nějaké školenice a vystavili tady nějakou techniku. Vyžaduje to hodně peněz, který tady ne. Jo, no tak ta baterka úplně nestačí čumovat. Ta, co jsem vytáhnul, ale takové rybízek. Nebo ti mám poslušit? Já budu prodat, Jo, dobře. Už si možná tady brala. Jo, to nedá. Jeden to stál na banku a zaseknul je na trochu stranu. No, tak to je piče. Ne, že by šel rovný, ale vracel se a nedošel, nevyšel mu vzduch. Přežil jenom jeden. Nahráte, jo? Je průzkumná štola, kterou se ty horníci vlastně začali budovat proto, aby se nějak podívali do toho ložiska, zjistili, jak to tady vypadá a celkově zjistili, jestli je to vhodný pro tu těžbu tím způsobem, který by ní chtěli. Tím pádem vám zároveň si to můžu začít vyprávět o tom, jak se tady těžilo a co všechno obnášela ta metoda toho nálepkování, kterou se zmiňoval Vítě. Ty mi to nahraje, že já se kouknu, jak je. Tak všichni. A tady to dolů taky cestu zpátky, tam někdo vám naproti dokonce, tak vám to posvítí.
Co je rouško, dobrý? No, krátká skluzavka. Slyšet, já jedu. Jo. To vím, jak na druhé straně. Na druhé straně, jo. To bylo. No, mě připadalo, jak nám ukazoval ten vozíček na tom place, že to tam na tak. Víme, že pořád máme vody. Pro vás, protože nemůžeme s tobou, když bychom tam chtěli vylet, tak se zájde jako nezaváží lano, dotáhne se a máme dvojitý lano za zhora jak liští. Kam říkal, že máme jet? Jo. To je ono? To není ono, to, co jsi mi říkal. Říkalo Andělské schody, nebo aspoň takhle se to pojmenovali staří Trumpové, protože to úplně nejde, utíkali před veřejnou bezpečnost. Protože tohoto místo, Alon Pusťák, tady tam byl potom upravený, protože proto, aby se otevřel nějak ještě nějak materiál, To my chceme, do toho Mexika se nedostaneme, víš? Nebo jo? Už je za námi. Co? Že to už je za námi. To jsme neviděli. No on se jako nestratil, on se tady schoval jako. Ale na furt. No tak vole. To tak jako jmenuje. No tak si tak říkal, jo. To bylo dobré čelo, vole. To točíme, já tady vidu, to bylo jaký, když jsem potápěl, vole, s tím Mahmudem, vole. Nic, vole, tady. Tady nikdo nebydlí, vole. Ale tamhle někdo. Nahoře, to je tam je. No, tamhle už to někam, tamhle už to někam nevede. Tady asi bude nesplněno. No, tamhle už to někam nevede. Že tamhle už to asi nikam nevede. Máme tam jít, jo? Doprava? Dobře. Jasně. Je taky. Nebudete, nemusím se dívat, ne. Tak tady už jsme u Hagena, vole. Tady, jo? Tam je zakaz. Ale asi to nevíme. Jo.
Ne, to nikam nevede. To nikam nevede. A tady? Tam rovně? Tady má kostičky, aha. No, tady je. Svah, který je v rohu, dneska je už zarostlý stromy. A po tom svahu ten bagr chtěli spustit. Tím způsobem, že ho zahákli ocelovými lany za další těžký auta, za nějaký nákladáky. A potřebovali ale nějakého dobrovolníka, který si sedne do kabiny bagru, aby to aspoň trošku řídil. Takže 2 roky probíhalo výběrové řízení na dobrovolníka. Ty, ono je to sama. A nechceš přijít na pivko, vole? A ten Marek mi říká, tady před 2 lety. Ono nebylo, ne. Baví se tady dělo po konci těžby. V podstatě, když tady začaly vznikat sklady trhavin a během druhé světové války muniční sklady. Ten muniční sklad byl tady v té odbočce, dneska už je to zazděn, takže tam se úplně nedostaneme. Sklady trhavin tady byly 2. Jeden byl po té chodbě pořád takhle jako rovně. Byla tam jedna malinká místnost, kde byly 2 poličky, kde byly vyskládány nějaké rozbušky. Jedna truhla, ve které byl právě ten černý střelný prach. A to bylo vlastně veškeré jako uskladňování, co oni potřebovali. Protože za ten den se tady dělo v těch štolákách jako 1 až 2 odstřely, tudíž víc toho opravdu potřeba nebylo. No a potom se začíná s nějakou povrchovou těžbou, bylo potřeba toho jako víc. Hezky, ne? Jsou úplný trápínky. To je ona. Jako není nic moc. Tak to by bych neprošel taky. Jo, odsud jsme přišli. Tady se taky dá. Také Ty se mají, že se potápí. do hlavou šla.
Je schovaný mezi velkými. No, takový tam. Nějaký je,